to dneska neubíhá, ale to je jedině a jedině dobře. Čím víc kvalitního League of Legends na našich obrazovkách, tím líp. My vás tady vítáme u další hry dnešního dne, druhého dne Superweeku. Je to teda netradiční, je to v pondělí, ale o to zajímavější zápasy tady dneska máme. Teďka to bude Esuba proti CG. CG včera nastoupili s Lipánkem v jungli a s Worst ADC na Marksmanovi, ale to se mění a nastupují zase zpátky v původní sestavě a se jim to nějak nevyhovovalo, takže to po včerejšku změnili. Naspět budeme tady vidět znovu Semejka v džungli, uvidíme, jestli zase hodí nějakou 10-0 Lee Sin game a Lipánka na ADC. Hrajou stejně. Dobře, takže dobře. CG řekl bych, že mají v tom taky trošku maglajs, v tom, jak teda nastoupí. Jo, a takže. Prej to hlásil, takže ano. Asi dobře, takže nějaký špatný infos mají spíš. Dostali těžko říct, Draven Azir, rotace pro CG ještě Zira, dobře. CG jsou při chuti a jestli něco porazí Yasuo, my jsme se tady o tom bavili, že Yasuo proti Yasuo nechceš scalovat, ty nechceš jít daleko do hry, ty chceš pěknou hrdly piky, ještě jako na straně Yasuo to bude nejspíš na midlane, jako odpojit do Azira, to se mně líbí, já jsem čekal, že Kog'Maw, AP Kog'Maw po těch buffech přijde do těchhle jakoby ranged control mageů, mně se tohle líbí od randoma. Já jenom ještě jednou vysvětlím, teda my jsme totiž dostali od produkce Pokémon War za raz, který nás teda překvapil, že skutečně nastupuje zpátky. Worst ADC. Že ale CG včera hlásili, že bude změna v sestavě, že bude nastupovat zpátky se Mike a to se teda nakonec neděje, takže jenom abychom, ono je to asi jasný, že jo, protože to vidíte na obrazovce, ale jenom abychom to teda ještě uvedli. Typiky postupně, Dread to je hráč, který hraje hlavně Azira teďka, takže Azir na first pick není vůbec žádný překvápko. Hero s Rufusem mají rádi Kalista Trash botlinku, ale do ní je přesně dobrá tady tahle ta Draven a Zyra. Draven jako OG counterpick na Kalistu, vždycky když byla Kalista dobrá, tak Draven byl do ní specificky dobrý. A Zyra, actually I do know, ale prej teď silná. No a Kog'Maw je dobrý jako poke hrdina, podobně jako třeba Vel'Koz, nebo Zerat do control mageů právě proti Azirovi třeba. Přesně tak, proti Azirovi už Zerat a Vel'Koz jsme mluvili hodněkrát a teďka randomová volba jako tenhle takový soft asi counterpick je právě Kog'Maw, kde on samozřejmě Dread bude mít větší DPS ve fightech, ale random bude moct stát hezky vzadu, poukovat pomocí svého účka, který hlavně od levelu 11 už má dost velký range, kde začne dávat out range. A nevím, Darovi. Další pouk ještě do téhle kompozice. Nidalee pro Ekio, to je další hodně scary pick. A i přesto, že CG mají Dravena, mají Zeru, což by mohli v pohodě jakoby fightit Kalista a Thresh, tak pořád ta kombinace Kalista a Thresh je hodně smrtelná v kombinaci s early game junglerem, ale CG na to odpovídají další pickem do early game, tentokrát Rek'Sai pro Lipoše. No tak tohle to bude ale asi hodně dobrý. To bude řežba. Rek'Sai, Nidalee, Rek'Sai může přerušit ten skok, ale důležitý je, že oba dva čempové můžou one-shotnout toho druhého a je to o tom, kdo koho najde ve fogu. A kdo na toho druhého skáče z fogu v War, což znamená Kennen. Mimo vizi, no a to je hodně AP na straně CG, ale zase je tam Rek'Sai, která dává IKáčka, je potřeba ji respektovat a hlavně ten Draven, který ale musí být napřed, aby něco dělal, protože Draven tady není napřed, tak není nic moc. Každopádně Esuba bude mít counterpick na Kennena a je docela dost čempů, který se proti Kennenovi dají hrát. Jo. Uvidíme, co tam Vondro myslí, jestli Suba půjde jenom pro nějaký safe pick na top lane, ale Vondro určitě hraje hodně čampů, který by on mohl zkusit picknout do tohle picku. Vím, je to Jace, takže budeme tady mít hodně explozivní hru, hodně picků, který jsme úplně nečekali. Hlavně za mě třeba ze strany Esuby, ten Kog'Maw mě překvapil, zároveň Jace, něco, co bych úplně nečekal, že tady uvidíme, ale jako volba do Kennena to je dost plně solidní. A na straně CG, pokud jejich odpověď, jak porazit Esubu, hrát v early game agresivně, Zeusa, vím, že je velmi vášnivý hráč, že ten se těší, až dostane své ruce na tohle čampa, tak se jí děje v té, že to stejný Pešta, vášnivý hráč z Dravena, v podstatě už několik sezon určitě, takže komfort, tady jde 100% pro botlenku CG, to stejný Dread, jeho Azir byl úplně výborný, odstraňovač ten je na svým legendárním Kennenovi, se kterým se dokonce ukázal v LEC, vysílání s jeho Pentou, tuším, že to byla. Takže i nějaký tady odstraňáčů v takhle play, který se ukázal dokonce ve vysílání Riotu, jsme tady měli. No a dost se mě líbí to, co tady vytvořili CG, teďka je otázka, aby to dobře zahráli, aby správně využili tu early game sílu. Tolik signature věcí a tolik zajímavých věcí, které můžeme sledovat v tomhletom zápase. Česká scéna byla vždycky plná Draven hráčů, ať už to je Freeze, ať už je to Patrick, dřív Tail, Sheriff, to je stejný hráč, nebo právě Worst ADC, který často tahali právě Dravena jako jejich pick a i třeba na blind, ale do Kalisty ten matchup byl vždycky docela dobrý. Jo.
a je to možnost, jak se vyrovnat tomuhle piku, který je jinak hodně silný v early game, ale pak zase tak dobře neskvěle, což je tak trochu i vlastně ten Dravenův footprint, který zanechává na Summoner's Riftu, ale prostě tu Kalistu se nerozběhne a zmlátí během několika seker. No a Zyra tomu může samozřejmě pomoci, protože nejenom, že ji udrží na místě, ale hlavně jí dá v podstatě IKáčko sama. A Draven tam jenom hodí tu poslední sekeru. Jo, zároveň Zyra může pomocí kitek blokovat Descendants od Thrashe, takže pokud Zeusák bude hrát dobře, tak to nebude úplně dělat jednoduchý Rufusovi, ne, Thrashovi. A my víme, že i Esuba je na svým komfortu, teda Kumaf, to je něco nového pro random, ale líbí se mě ta adaptace, líbí se mě tenhle nový pick. Jako odpověď na Zyra, Esuba čekala, že Dredd bude pro tenhle pick, protože ho nechali open, jinak si myslím, že by ho třeba banovali, kdyby na to neměli dobrou odpověď. Mě hodně zajímá, jak se random předvede na tady tomhle champovi, výborně hrajícím laner Esuby. A toho pouku je tam opravdu hodně. Na straně Esuby je tam Jace, je tam Nidalee, Kouma v obrovský range, hodně sustainu. Na druhou stranu, když CG se budou chtít pustit do toho velkého teamfightu, odstraňovat, že jsou Slicing Maelstrom, bude chtít naběhnout do toho squishy týmu Esuby, který může v podstatě rozsekat, když odstraňovat najde krásný flank. To stejný Dredd může dát follow-up z Emperor's Divide, damage od Zeusáka a případně účko od Worst ADC by to podpořilo, takže Esuba si bude muset dávat hodně bacha, zvlášť ta squishy trojice, Vondroik, Random a Hero Rufusti, podle mě nebudou chtít nechat Worst ADC a Zeusákovi tolinku zadarmo a budou chtít hrát taky dost proaktivně, protože řekl bych, že i přesto, že Draven je dobrý do Kalisty a i ta Zera by tam měla sedět, tak pořád je to Kalista Thresh a to kombo je prostě silný a pořád s tím můžeš něco vymýšlet, zvlášť když máme tady Hero Rufuse, výborně hrající botlinku. No tak, tohle to bude plný zajímavých matchupů, hodně skirmišování, protože všechny týmy mají napikované kompozice, které jsou hodně o skirmiších. Já jsem myslel ještě co trošku jiného, ale to je jen tak trošku uteklo. Mají napikované kompozice, které jsou hodně založené na skirmiších. Takže takový ty drobný fighty, já se až jako bojím komentovat nějaký velký 5v5 fight, protože já se bojím, že všichni naflashujou na všechny a pak to bude jedna obrovská messy věc, kde všichni rychle umřou a ten tým, který umře méně, tak vyhraje. Což tak většinou jako bývá, jo, ale rozumíte, co mám na mysli. Tak, my už pomohli na Rift, tady jenom krásný průlety na celou mapu. Druhý zápas, druhého hracího dne, našel super víku. CG proti Esubě. Esuba momentálně neporažená, je přesto, že včera docela dost krváceli proti Sinners a byla to právě early game, kde Esuba ztrácela. Random musel flashnout, to je docela nepříjemný. Já řekl bych, že flashnul jako omylem, ale tohle, jestli tohle CG otázka neví. Otázka, jestli to CG ví nebo ne, protože jinak to je docela free food pro Lipánka. Rek'Sai tam naflashuje a on nemusí ani flashovat, že jo? Rek'Sai prostě hodí na level 3 tunel. Nebo na levelu 2 už, no na levelu 3, na levelu 3 bere Rek'Sai ajčko vždycky, že jo? Tak hodí tunel a Kuzma jako dá emote, zaštěká a je mrtvej. Phase Rush pro randoma, takže trošku víc moon speedu, aby mohl předržet toto panetu. Tak jako asi kometa možná, to jsem nakoukal, mě napadl možná spellbook, společně s Ghostem třeba, ale nakonec má TP, aby mečnul ten Dreadu v TP, ale já bych spíš čekal ten spellbook, ale Phase Rush mi taky dává smysl, protože randomův cíl sice by třeba díky spellbooku měl víc té flexibility, ale s Phase Rushem se může jednodušeji držet od oponentů a to je jeho hlavní cíl, prostě nenechat oponenty na něj naskákat, jenom být vzadu, poukovat a být ten otravný AP Kog'Maw, protože řekl bych, jeden z nejotravnějších piků v League of Legends a jestli třeba neznáte AP Kog'Mawa, nějakou dobu se to hrálo, ale prostě jediné, co random bude dělat ve fightech, je, že bude AFK vzadu, bude používat svou Living Artillery, svoje účko, aby neustále spamoval CG a prostě upoukoval ke smrti. A on ani moc nic jiného nedělá, ten Kog'Maw. On má to svoje W, který není tak dobrý, jako když je AD, protože mu chybí ten extra attack speed. Ale něco dělá a pak má Ečko, který dává damage trochu v early game a pomáhá mu wave clearu, když ještě nemá šestku. Ale to je doslova to jediné, co AP Kog'Maw nabízí. A pak ještě pasivku, což je nejlepší spell. Důležitý hlavně mít třeba level 4, takže už můžeš, když běžíš s tou pasivkou na někoho, tak když je hodně ten level 4 od značek, to je, nebo nějaký emote random, tak to je ono. No, sledujte Lipánka, ten už je kolem midlane, tady se musí random dát bacha, nemá ten svůj flash. No to možná teda CG viděj, no a tady už je ono, random nemá vůbec jak se z toho dostat. A Lipánek dokonce nechce ani flashovat. First Blood jde pro Azyra a tohle to bylo
Naprosto zdarma. Co s tím? No, s tím asi nic, Radom musí radit zataženě. On, kdyby hrál nějaký jinýho čampa, nebo byl třeba proti jinému junglerovi, tak by ta jeho pozice byla v pohodě, ale když hráš Koumava zvlášť proti Rek'Sai a proti Azerovi, který taky může naskočit dopředu po levelu 6, to bude ještě horší, protože Dread bude mít k dispozici svůj Emperor's Divide, na druhou stranu Radom bude mít svoje účko, takže bude mít moc farmit víc range, ale na tohle se Radom musí dávat bacha. Tohle je jeden z bodů na mapě, kdyby si CG opravdu mohli zatlačit. Random pak bude muset dát hodně safe a třeba Dreadovi to naskytne nějaký příležitosti na případný roam do botu nebo do topu. Že dobrý gank od Lipanka a zatím on je to lepší early game od CG. No a já se bojím, on totiž Dread asi ubrání i ten tunel a pak může Lipánek, že opět přes jeden a pak dá druhej, ne? Dread navíc tohle to hnedka propušuje, tamhle se resetne. A Lipánek asi pojede teďka reset, koupí si něco pěkného na sebe a pak bude kempit mid. Jo, a zároveň Random neměl vlastně, když umřel takhle brzo, tak neměl dost goldu na to, aby si koupil tierku, což ho taky dost pomalý v tom jeho buildu, protože určitě bude chtít stakovat tady tenhle item. Společně se Seraph s Embrace, nevím, co bude Pagda volit za build, jestli to bude nějaká Liandry, nebo něco jiného, úplně se přiznám, že jsem nestudoval AP Kog'Maw buildy, ale něco takového bych zhruba čekal. A hodně ability power, protože Kog'Maw má velmi dobrý AP ratio, zvlášť po těch buffech, takže to bude určitě nějaká heavy AP itemizace pro Randoma, no ale tu týrku nemá, takže to ten jeho případný scaling o něco zpomalí. Je to tak, jo, že má AP ratio, protože ono se vždycky říkalo, že AP Kog'Maw se musí hrát přes Magic Pen a přes Ludens, protože právě ty přepočty tolik neměl. Jo, já vím, že ty poslední buffy tam právě přibyly velký přepočty. Tak to je ono. A zároveň právě LS v jeho patch notes review říkal, že Kog'Maw zpravidla staví jakoby hodně takový heavy AP buildy, tam ta Seraphka nebo ten klobouk, takže by mu to mělo dost pomoct, to je na co sází Random. No ale ten pick má pořád svoje slabiny, dost nemobilní, dá se jednoduše vygangovat a to CG zatím dobře trestají. Random není to samozřejmě žádná katastrofa, CG určitě budou chtít dál trestat, to je tenhle mid lane Kog'Maw pick, protože Dread brzo bude mít level 6, svůj Emperor's Divide a v tu chvíli Random úplně nemůže jít pryč od své věže, protože v tu chvíli okamžitě mu bude hrozit nebezpečí toho Shurima Shuffle do jednoduchého killu. No ale Random už bude mít flash. Už jenom pár sekund, pořád tam, ale ta Rek'Sai je, oni to asi mají fakt natajmovaný, protože ta Rek'Sai tam stojí, čeká na něj, čeká na něj u Vrejtu, tady padne kanon a měl by padnout i na novou výhod, ale Lipánek je tady nachytaný a Wondro po něm skáče. Výborný, to bylo paneš. Easy. Zase Rufus. Hodně easy. Rufus opět výborný roamem a mně přijde, že on je vždycky ten support, který roamuje proaktivně, lítá všude po mapě, občas se mu to nevyplatí, občas jde příliš agresivně do enemy jungle a tohle byl krásný paneš. Tentokrát Esuba hraje kolem svého midlane a čte správně hru, tušila, že Lipoš bude nejspíš chtít gangnout opět tu midlane, že třeba půjde od těch raptorů. To bylo fakt krásný, zároveň je Wondro přešel z top lane, kde mám pocit, že on tlačí většinu času právě na odstraňovače v tomhle matchupu, který si sám pro sebe zvolil, jejky na topu a tady Varda, takže tady jejky nic nenajde. Jenom tady Honeyfruity poberou. Poplinka CG, ta neustále tlačí na Hera s Rufusem, ale ti se drží na farmu, takže za mě zatím tenhle neúplně lehký matchup zvládají v pohodě. No ale... Začatej Drake od CG. Překvapením teda. Je pravda, že CG pořád pushujou a mají díky tomu prostě prajo a můžou brát objektivy. Takže padá tady ten drak, ale Lipánek si může ve spodní části jungle dělat co chce. A jednou vejde do horní a hnedka tam dostane IKáčko od Jayce, Nidalee a Thresha. Takže předpokládám, že už se toho bude držet a že bude hlavně hrát okolo té svojí velice, velice silné botlane. Byť to nemusí být úplně znát na CSka, na tom rozdílu. Tak, co se týká lane praja, pushování, oni vzali jeden flat dokonce, Zyra to je prostě tak strašně otravný čempion. Musí si dát pozor, aby nechytil hook, ale má způsob, jak se mu vyhnout, díky kytce. A samozřejmě pak gank je problém, ale co si budeme, Nidalee ani není čem, který by nabízel nějaký extra CC, takže když nechytí hook, tak by se měl stejně zachránit. A potažmo, když se povede třeba zjeřet tu Nidalee zarootovat, tak Draven zvlášť po 6 vymaže. Určitě gangovat Zeru, i přesto, že je Zera imobilní, tak když se ani nedostaneš, tak toho damage tam vysype opravdu hodně. Hlavně když má k dispozici svoje účko, tak výborný čump toto. Smitnul Dreadový bluba. Jejda. To nebude asi jako šťastný Dread, no. Já jsem to viděl, jako, on to tam šel pro handoff a Lipánek řekl asi ne, no, prostě si jedno, to smitnul. Jedno F pro Dreada. No a ono hlavně jakoby Rek'Sai tak úplně bluebuff moc jako nepotřebuje. Ale dobře. Bývaly době, kdy Rek'Sai dávala i první bluebuff midlane.
Alexa Elysin to dělali. Teďka už ne, protože ono je to důležitý, protože ty buffy se spawnou jako první, ještě před kempama, takže oni to jako musí dát hnedka. Ale i tak, i tyhle časy bývaly. No, obě botlenky swapy do topside, to je klasika, drak tam není, je tam Rift Herald, takže obě botlenky by měly být kolem toho objektivu, aby ho případně mohli kontestit, bojovat o něj, anebo ho naopak bránit. Takže to dělají oba týmy. Něco, co bych čekal, pozor, tady je, Suba mi chtěla možná něco vymyslet, na Zeusáka. A na Worst ADC, tady je Suba v pěti. Oni nemají miniony a Jace, ale už má napušovaný. Možná snaha o... Odstraňovač má teleport, má svoje účko, tohle by mohli CG klidně fightit, ale ne Pátu, že jsou úplně v pozici, aby mohli. Oni podle mě jenom brání proti diveu a úplně netuší, že Esuba na dive kašle a jde si pro dive z Heralda. Byť to teda Esuba v 9. minutě, úplná klasika, takže sebraný Herald, toho si vezme Jakey. A teď jak nastaví ty linky, protože nevím, jestli úplně chtějí držet matchup Kalisty proti Dravenovi, ale na druhou stranu, co vlastně chtějí a kolem čeho teďka chtějí hrát. On Jace proti Kennenovi, to je takový zvláštní matchup, protože ani jeden z nich není jakoby hard solo laner. Oba dva se jdou trošku jinak, ale Kennen je spíš takový teamfightící champ a Jace takový skirmishující. Já si myslím, že Wondru by měl zvládat v 1 v 1. Odstraňovače toho damage tam bude opravdu hodně. Dokončí, předpokládám, Merkurky a k tomu nějaká letalita. No ale proč Esuba teda drží takhle matchupy? Že má Wondra na jakoby strong side, na top lane, proti Dravenovi se Zero. Možná chtějí dát Kalistě prostor, ale to na to je podle mě už teďka pozdě. No, teďka Wondru může aspoň trošku farmit z range. A zase Hero a Rufus se vyhnou tomu silnému Dravenovi s BSWordem a se Skepterkou, protože co já vím, tak Draven hlavně po tom prvním backu začíná být opravdu silný, kdy nabere ten attack damage, protože pro něho je attack damage hodně důležitý stat, že mu to Qčko skaluje opravdu hodně. Takže teďka Suba si respektuje to, že je tam ten Draven, nechcou se potkávat s nepřátelskou botlinkou a spíš jsou jenom tradit objektivy. Což si myslím, že by mělo vyhovovat, protože oni chcou hrát spíš tu pomalejší hru, oni chcou naskalovat itemy Poke od Jace, od Kog'Mava, takže zároveň mají toho Rift Heralda, takže mně se tady toho líbí o té Suby a když máš toho Heralda, tak pro tebe je ideální, abys jakoby tradil objektivy, protože ty na té botlane to pušíš víc než enemy s tím Heraldem. No tak tohle, tady je teleport, tohle by mohl být cash-in. Lipánek, Lipánek už míří pro Wondrovi a už tankuje tu věž, Lipánek ale získává kill, není to Draven. To je asi trošku škoda, to podle mě mohl dostat Worst ADC. Hodně velký podcenění od Wondra, sice to nebyly tři lidi na ten dive, ale stačí jenom dva. Obrovský poškození, co má Lipánek a Worst ADC. Takže zabíjí Wondra, který ani neměl jak flashnout, aby se dostal tady z téhle situace. Dobrá práce od CG. Wondro chtěl ještě víc farmy, ale to se mu tentokrát vymstilo. A škoda, Suba už se mě líbilo, jak vlastně zahráli tu mapu, že pušili tu botlane s tím Heraldem. CG nestihli vzít už na top lane. A random na midlane, trošku se vytahuje, je tady Zeusák, ale random má za sebou svůj tým. A už nějaký damage od Zyry, která teda nejde pro rush na Sorcerer's boty, což já bych třeba čekal od Zyry, ale ono se to možná hraje jinak od té doby, co já si pamatuju Zyru support jako posledně. No a tohle to je taky Zyra support, damage, který já si pamatuju. A no, to podle mě spíš ta Zyra, která je opravdu asi nejvíc skvěšičem ve hře, tak. Tam asi nepadla Acceleration Gate, protože jinak by tohle byl na botlane od Dreda. Prosto jasný kill. Tady je teleport, Dread jde dopředu, jde pro Hirovi, ale úplně nedobře trefil Emperor's Divide a teďka má problém, protože jsou tady hráči Esuby ve čtyřech. Tady Azirova běž, první kill padá a to je mrtvej Dread a zbytek hráčů Esuby se asi zachrání až na, kdo to byl, kdo zemřel, Wondro. Znovu. Poté, a Worst ADC? Pro něj přišla Rek'Sai, Worst ADC ale netrefil svoje stand aside, takže žádný kill nenajde. Velká chyba, tady tenhle skirmish úplně nevyšel pro CG odstraňovač, jsme měli ještě mimo kameru, tam použil svůj Slicing Maelstrom, právě nejspíš na botlenku Esuby, ale pak Dread úplně vychytal ten range, Emperor's Divide netrefena, a Dread se pak nachází ve velmi špatné pozici, tady CG jsou, našel dopředu Zeusák, ale Jakey bere draka. Jakey má draka, zbytek ale po něm jde a teď už to padne pro toho Worst ADC a viděli jste sami. 700 goldů, já jsem na to čekal, už jsem se chtěl zeptat, kolik má ten pišta staků na Dravenovi. A teď tady padá ten cash-in a až po tom prvním silném itemu. Je to teda Bloodfirster, není to Manamune Sanguine Blade Draven, o kterým tady básní Honza. Ale je to tedy klasický
build. Přes několik BF Swordů, protože to jsou itemy, které dávají nejvíc AD a jak jsi správně říkal, tak Draven hodně dobře scaluje s attack damagem kvůli přepočtu na jeho Q spellu, což je vlastně ten identitní spell, řekněme, pro Dravena. Je to Hail of Blades pro Wards ADC. To je doby, co, no v podstatě velmi dobrá synergy téhle rune pro Dravena, protože on toho damage má dost, ale attack speedu úplně staví nejvíc začátku, takže tady ty tři rychlí ataky mu pomůžou vysypat rychle hromadu poškození. Random se tentokrát bere blue buff. A ještě taky mi vlastně došlo ta synergy phase rushe pro randoma, tak on jak spamuje ty účka a prokne pak phase rush, tak se může taky jednodušeji dostat na ten range a chytit enemy, takže to dělá pro CG trošku těžší třeba utíkat od randoma, který bude chaseovat a propne svou runu. Vlastně, tak ono pro Čempak, který jeho největší slabina je mobilita, tak získat to z runy je podle mě úplně super. To tak někdy bývá prostě, typický Predator Gragas. Taky prostě potřebuje extra něco, aby se dostal na svoje targety a ten Predator mu hodně pomáhá. Mobilita je hrozně cená, protože se nachází v málo itemu. Všechny itemy dávají damage, jo? To skoro všechny itemy dávají damage. Ale mobilitu vydá málo co. Mondro běží směrem do botlane, nemá ještě ready svůj teleport. Mondro stranu odstraní až teleport, má i svoje účko, to je něco, co by měla super respektovat, protože když se pouští třeba dopředu jako jdeme jungle, tak by odstraně až mohl klidně najít solidní TP play. A to by se Esuba nedala za rámeček. Esuba teda znovu vytahuje pozici okolo Rift Zeralda, který se bude spawnovat za chvíli. To je těch posledních 5 minut na druhého Rift Zeralda, než se spawne Baron. A teďka Ted sám proti třem hráčům by chtěl bránit midlej turret a nemá tady úplně žádnou podporu, navíc o celou dobu zóní trash, takže Esuba docela solidně teďka obléhá midlane pozici na mapě proti CG a vypadá to, že tahleta věžka už tady padne. Modrá tureta byla zničená a další porce globálních goldů navíc otevření mapy ve prospěch týmu Esuba. Tady už dobíhá Wards ADC. Dravena teďka musí Esuba rozhodně respektovat. Druhá věc je, že určitě zvládnou mu dát IKáčko. Zvlášť, když třeba Jayce nebo Nidalee mu půjdou do flanku. Tohle ale není ten případ. CG mají napušovanou top lane a díky tomu zvládají brát tady v Zeralda pro sebe. No i přesto, že nějaký kill tady padly, tak jsme možná čekali o něco víc krvavější hru. Poslední minuty jsou spíš tak v poklidu, ale řekl bych, že spíš tohle vyvoje sebe, protože je tam ten skillující Kog'Maw. Hlavně nechceš, aby se zvrtl nějak Draven společně se Zerou, případně Rek'Sai. Ta pak už to moc dělat nebude, ale pořád je tam Azir, pořád je tam Kennen, takže ten skillík by tam byl, on částečně, ale řekl bych, že Esuba bude úplně v pohodě s tímhle, zároveň dobrý trade, oni vzali nepřátelskou midlane wish a ztratili svůj top lane wish, což si myslím, že je určitě worth. To se Esubě vyplatilo. A zároveň má jednoho Drakea, takže zpomalení té případné souly, co by mohla přijít pro CG, kteří tedy zatím spíš tlačili na svý oponenta, brali proaktivně ty objektivy, sebrali teďka druhýho Rift Heralda, prvního pro sebe. Získal Esuba docela šikovně, takže neustále tradění objektivu, momentálně téměř vlastně vyrovnáno. Z hlediska goldů, killů, těch Drakeů a jenom čekám, kdy přijde nějaký ten explozivní teamfight, kdy konečně padne víc killů a trošku se nám nějak rozetne ta hra. Kdy tam konečně naflashuje ten Kern, který zrovna teďka, flash tak úplně nemá. A je. A vypadá to, že se spíš bude flashovat na Kennena. Ostatně veď ještě má exhaust, má k dispozici svůj ulti, kterou může použít defenzivně, to se tak právě teď děje. Fates Call stáhne Thrashe pryč a odstraňovač by ještě mohl získat kill na Jakeym, nakonec se to nedaří a ani Whirling Death, to bylo ale hodně těsně a Wolf ADC tady poslal svoje účko. Odstraňovač umírá, ale Esuba tohle to zvládá čistě, přestože to bylo blízko. Velká škoda pro odstraňovače, tady to není vůbec jednoduchý dávat Kennena, který má ready svoje účko, ale dobrý žonglování s Agrem. Rufus, teda Hero vytáhl Rufus se pomocí svojí Fates Call a pak Jakey. Tak přežívá. No, CG na tenhle play, na to play odpovídají pushem, s Rift Heraldem na midlane, berou aspoň tady tuhle Ender věž. Tady ještě chaseovali, nebo Esuba, jo, oni jenom pushovali, no, jsem psal, že někoho chaseovali, že bylo hodně vytažení. Takže zase trade objektivu, padl tam tady jeden kill, trošku podobně jako Vondro, se odstraňovač nacházel sám na své lince, bránil věž, kterou možná už bránit neměl. A okamžitě to bylo potrestáno, Esuba pushuje dál, možná stihnout tuhle věž. Další bonusový goldy pro ně a trošku víc otevřená mapa. CG se brali ale draka po cestě. Takže zase něco za něco. Ono
advantage na goal je 800, asi není zase tolik. A ten drak se do toho promítne. Hlavně se to těžko vyčísluje goldama, jak je ten drak silný, protože už jenom to, že ti přiblíží k soule, tak hrozně těžko spočítáš. Jako nějaký staty můžeš přepočíst na goldy podle itemů a tak, ale tohleto to úplně nevymyslíš. A teďka tedy oddálení případné souly pro Esobu, kdyby chtěla začít hrát mapu kolem botside, kolem draka. A spíš bych to věděl tak, že Esoba bude grupovat kolem barona Nashora. A případně kolem silného Jace na splitpushi, ale to zatím ještě úplně nehrozí. Pánek teď míří dopředu, Rufus okamžitě zapíná ultimátku. A to je jedno získané účko v podstatě za nic. Zeusák tady ještě bejtí Rufusu, ale za chvíli bude mít svůj hook. Zeusák se tomu samozřejmě může vyhnout pomocí svého W. Ale je potřeba pamatovat, že Zara je opravdu hodně, hodně squishy. Rufus to rozbíhá dopředu, přestože těch životů za stolik nemá. A je to takový Aram. Až na odstraňovaček, který pořád farmí na botu. A pak ho spíš bude zajímat, až už se nějaký fight stane, aby naportil dozad. No, oba týmy. Nečekal jsem, že ta hra bude taková klidná, že se zvlášť i na základě těch kompozicí, hlavně pro CG, že tady těch killů padne relativně málo. Oba týmy možná trošku bojí udělat nějakou velkou chybu, pustit se do nějakého velkého teamfightu. Hrají hodně kalkulovaně a nechcou úplně riskovat, chcou se ujistit, že když si nějakou situaci připraví, když otevřou nějaký ten teamfight, tak to půjde určitě pro ně na základě třeba nějaké početní výhody nebo dobrý odchytu. A zároveň ani Esoba, ani CG nedělají úplně chyby, proto je taky ta hra pomalá. Nevidíme hráče, že by se dobře, třeba Vondro nějak izolovaně umřel, to stejný odstraňovač, ale to byly individuální odkyty, ze kterých úplně nemohly padnout nějaký větší objektivy. Takže jenom nějaký menší chybky, žádný velký chyby ani od Esoby, ani od CG znamenají, že ta hra je takovým relativní pohodě a klídku. Random už má dokončenou Seraph's Embrace, zásadní. Power Spike pro něj, na druhé straně Dread, ten jde pro ten svůj hodně agresivní Azir build, který od něho pravidelně vydáme na Shorstu v Rabadonu, pak tam ještě možná padne Oblivion Orb a Penebotky. Toho damage tam bude hodně a zrovna squishy kombojice na straně Esuby, Dread by to mohl docela řezat za svýho Azira. No ale tohleto na Kog'Mavovi, to není jako heavy AP úplně, to je spíš právě na ten Magic Pen. Takže spíš jak se to hrávalo dřív, na to já jsem právě zvyklý, jo. Že se postavilo Archandělka, Peneboty, ten item, to byla tehdy maska ještě, který dávala penetraci, nebylo to Oblivion Orb do Morella, byla to Haunting Guys. Random tohle bejtí, otázka jestli to nebejtí moc, protože ho naflashoval Lipánek a Random umřel v knock-upu, shutdown pro Boss ADC. Tady odstraňováč už běží po Jakim, ale vypadá to, že tohle to trošku přehnal. Double kill jde pro Dravena díky Rolling Death, Boss ADC to účko trefil moc pěkně, ale odstraňováč tady zemřel. No, tady Lipánek okamžitě trestá chybu Randoma, který si šetřil svůj flash, doufal, že dojde k té lanterně, sebere a dostane se díky Rufusovi do bezpečí, ale tak se neděje. Dobrý punish, teďka Esoba dělá nějakou tu chybku, CG toho chcou využít. 4v3 situace, začínají Barona Nashora, musí se stáhnout, mají moc málo životu. Redemption od Rufuse, zabránilo Baron Takeu, co dalo každému jenom za pár, ale všem dohromady už to trošku zabolí hráče CG, ty teď musí jít do recallu, ale myslím si, že získali nějaké ty cenné goldy, hlavně ten Draven má 3 itemy v momentě, kdy Kalista má 2. A jsou to itemy docela drahý, jakože Bloodfister a Infinity Edge jsou jedny z nejdražších itemů ve hře, Rapid Fire Cannon úplně tak ne, ale ten má zase pro Dravena obrovskou value, díky tomu, že může dávat tu sekru na dlouhý range a poukovat tak squisháky, třeba i toho Kog'Mava. A pozor, může tady Esoba čeká hook na Dreda. Red, facechecknul Thrashe a nemá žádnou šanci tohleto přežít. Rufus jde dopředu. Flashuje dopředu, ale jenom na Lipánka, který měl Edge of Night, takže Lipánek tohleto úplně v pohodě zvládá přežít a tady je zase odstraňovač s jeho Signature Cannon Ultimate. To je ale jenom jeden kill, který díky tomu zvládl získat. Random mezi tím sebral něco navíc a Worst ADC chaseuje dál, chaseuje sám do třech lidí. Tady je Random, kajtuje, co musí stačit a Worst ADC se musí rozhodnout, co bude dělat Flash 0 na jednu stranu pro to, aby zvládl zabít Randoma, ale s Jakim a Rufusem už si neporadil. A Jakik mu prostě přišel, je to ace pro Esobu, ale zaplatili se to třemi hráči. Tak tohle už byl pořádný masakr mezi oběma týmy CG a Esoba se konečně do sebe pustili. Byl to nadaný odkyt u Esoby, která čekala právě u toho Barona Nashora. Nic netušící Dread tam běží do keře, úplně v pohodě, najednou hook.
okamžitě umíráme, to je jen CG, a pak velká škoda pro Esobu, trošku miskomunikace, Rufus hodil lanternu za sebe, okamžitě flashl přes zeď, nebyl tam okamžitý follow-up, teďka sedujte, a ten je odkryt, tady se Esoba velmi dobře počkala na Viklora na vize, ať Rufus flashl dopředu, jeho tým tam úplně není, mohl vytáhnout jednoho člověka tou lanternou, ale ten by asi taky umřel, takže dobrý paneš, odstraněváč flashuje dopředu se svým účkem, je účko od Zeusáka, dobře položené, random, ten tam rozdal šíleně moc poškození a v podstatě téměř sám zabil nepřátelskou botlane. Pak naštěstí, když to aspoň tady sebral ten kill, tak na randomovi, ale hodně chaotický teamfight, taky hitky tam byly a nakonec téměř even trade, teďka CG, zase, proaktivní kolna na Shora. Zase u Barona, zase to CG zkouší a zase Esuba ví, co se děje. Vondro už dobíhá směrem z botlane, má, nemá teleport, ale už to má kousek. 5000. To jde dolů hodně rychle. Takže to zvládne. Jaký nemá smite. Až 5000 životů na Baronovi, už je to 1500. Vypadá, jak umírá. Nemá smite. Ale bere to Worst ADC. Worst ADC má Barona Nashora, zatímco random zvládl zabít Lipánka. Fight pokračuje dále. Suba jde teďka po Dredovi, ten se díky Emperor's Divide ještě zachrání aspoň na chvíli život. Málem tam zabil Jakeyho, ale jenom málem. Doopravdy se to nepovedlo. A CG musí utíkat směrem k vlastní bázi, ale Worst ADC je obklíčený a tak volí cestu dovnitř po Rufusovi, který je tady sám, random už ale po něm běží, neúplně dobře trefený hook, ale Rufus jde do depešky na flay a díky Fate's Call bude zachráněn a stažen zpátky. CG opět umírají čtyři hráči, odstraňovač se zachránil, nebo odstraňovač zemřel už předtím? Odstraňovač se zachránil. Iduno, odstraňovač se zachránil, takže bude mít Barona, ale Esoba zase získala spoustu killů a spoustu goldů. Hodně proaktivní kolo CG, a ti vůbec nechcou čekat tady s tím objektem, ten setup tam nebyl úplně nejlepší. Toho poškození bylo dost. Obrovský štěstí pro CG, že ten Baron Nashor nakonec padl, protože sledujte, pouk od randoma, ten se tam v klidu stojí, střílí svoje účka, poukuje Lipánka, snaží se trefovat nepřátelskou backline. Ale trošku škoda, že tady netankoval toho Nashora nikdo jiný, aby Lipánek přežil a měl redy svůj smite. A pak obrovský štěstí, že Jakey neměl smite ještě k dispozici. Ondro tam okamžitě vypíná Zeusáka, pak je tam sám Dread. CG teďka už na ústupu a jediný, kdo přežil a kdo se zachoval ten Baron Nashor buff, je právě odstraňovač, takže těžko říct, co tenhle trade, Esuba sice získala nějaký goldy navíc, takže blíž k itemu, na druhou stranu, aspoň odstraňovač má Nashora, teďka Esuba nemůže Barona získat, ale řekl bych, že možná o něco lepší trade pro Esubu, protože ta teďka vypadá, že převzala to tempo zápasu oproti té early game a ten game pozor, chycený Jakey v jungli. Jakey je tady sám, má sice lanternu, ale na ní je Varda a stejně to bude shutdown pro Zeusáka, takže i Zyra si sáhne na nějaký ty penízky pro sebe. Byť to není úplně čemp, který by potřeboval nejvíc goldů, tak přece jenom ty itemy něco stojí a Zyra je hlavně čempion, který dává poškození. Zase tolik jiného toho nenabízí pro svůj tým a hlavně bude prostě flash in a spoustu spellů, takže i Zeusák tady dostane něco pro sebe. CG teda teďka budou mít chvíli tempíčko, protože Jakey byl dost platným stránkem svýho týmu. Se tady nesmí vytáhnout. Zatímco Vondro je celou dobu na botu, za chvíli bude mít teleport. CG jdou až hodně, hodně, hodně hluboko a hodně sneaky hero. Kámo, to nevypadá dobře. Strač má TP, má svoje účko a tam bude modrá Varda. Esuba spatří CG. A Worst ADC teďka musí utíkat, protože ti tuší, kde se teď Worst ADC nachází, to, že má ale zbytek svého týmu, to už tak dobře vidět nemusí. Lipánek jde dopředu a jde správně po randomovi, potom ne úplně mobilním targetu. Nezvládne ho ale zabít a tady je zase huknutý Dread. Zase perfektní death sentence od Thrashe, ale je tam hodně poškození a to je právě ta Zyra, která teďka nadělala hodně neplechy. Double kill pro Zeusáka. Zatímco Vondro pushuje na botlane, ale CG tady vyhrávají fight a už začínáme docela fiestit. No, hodně divoká hra, ty Zeusákovi kitky tam naprosto nasekali. Nepřátelský skříčka, on tam ještě hledá hera kolem těch golemů. Zeusák to docela cítí do léru. Dobrý teamfight od CG. A opět, Dread odkycenej hookem od Rufuse. Au. Jakey nemá flash. Dobrý kill. Vedle. A je tady odstraňovač. No, tady by Jakey neměl utíct. No, on skočí ještě po Worst ADC, ale tolik damage zase nemá a Worst ADC má hodně lifestealu. Takže i díky Bloodthirsteru tam dá nějaký ten basic attack, healne se za půlku a všechno je v pohodě. Zvládl Jakeyho zabít, další goldy pro Draven. Jedna věc, co čekám, přijde u sebe velmi brzo. Z půlky už to tam je, random dokončil svůj klobouk, takže hromada penetrace a k tomu hromada AP.
jak z té many, z té serapky, jak tomu ještě samozřejmě i procentuální přepočty. No, Trabadonky, a level 16. Runuje teďka 15. Hodně důležitý power spike pro Kog'Maw, kde on má větší damage a větší range na svým mučku Zeusa. Tenhle pouk bude hodně štípat. CG, chcou začít. Tady tohle Drakea, Hick je mrtvej. Nemyslím si, že Suba tohle bude chtít fightit, proto jdou midem. Možná zkusí získat nějakou vyš, ale pozor, aby se neuvedl extendu. Takže Drak jde pro CG, Suba round down na mid lane, ale Jake je ještě hodně vzadu a tohleto CG tuší. Ostraňovač dostává hook, Ostraňovač je ten klíčový hráč, který zapne ulti a hned zemře. To by mohl být problém pro CG, ti už to utíkají zpátky, stahují to, co Zeusák se dá. Taky umírá. Zeusák tady ještě někoho olinul, ten damage tam ale je a oni hlavně CG spolehají na Dreda a na Wolf ADC. Dva tito hráči by to měli zachránit, jeden z nich už je ale mrtvej a Worst ADC teďka v obležení 4 ještě flashuje přes zeď, ale tohleto asi nezvládne, random ho tam snipne pomocí té svojí Canon Barrage, nebo jak se to jmenuje, ne, to je od GPho. Bio Living Arcane Artillery. Barrage, ne? Nebo Living Artillery. A random teda získává kill pro sebe a tím končí i pohádka Esuby proti CG, CG se prali a Esuba pomocí takového kontrolovaného chaosu nakonec došla až k vítězství v tomto zápase. Hodně zvláštní hra, těch prvních 15-20 minut bylo hodně klinných, ale najednou těch posledních 7 minut teamfight za teamfightem. A nakonec Esuba ty fighty zvládla líp, teďka ještě trošku BM, nějaký to KDA, aby byly lepší staty. Mondro získává ESO a Esuba poráží CG, zůstává neporažená. A random, i přesto, že přišel tam ten gang z začátku od Lipánka, nevypadalo to úplně nejlíp, tak jeho Kog'Maw dělal to opravdu hodně v té hře, v každém teamfightu neskutečný ten range a tady jste viděli tu sílu toho piku a zrovna toho Azera, Dredd, ne že by hrál tu hru vyloženě nějak špatně, když hodněkrát se tam nechal hooknout od Rufuse, takže neúplně nejlepší pozice od Dredda, ale bylo to pro ně hodně těžký nějak se dostal těch teamfightů, protože Azer má problém s rangem a zrovna Esuba měla Jayce, měla Nidalee, měli Kog'Mawa, takže se mě líbí, jak Esuba odpověděla tou svou team kompozicí na ten midlane pick od CG. A já přemýšlím, komu dát MVP, protože jakoby dost těžká volba. Asi teda randomovi, přestože se tam nechal ganknout na začátku. A komu dál? Komu dál? Jaky asi nehrál úplně zle? Jako Rufus tam trefil fakt hodně huku. Rufus trefil hodně huku. Rufusovi určitě. Jo. Rufus, random a asi Jakyho teda, nebo koho dáme? Asi Jakyho, až tak Vondra jsem až tak moc neviděl, takže mě spíš asi Jaky. Takže tak, to máme ty MVPčka. Předáme slovo zase Ondrovi, teda na rozhovor a zase za chvíli budeme zpátky.